Tu takto. Proste potom ide sanitka, ani sanitka chudák nemôže prejsť. Jsem helikoptéra, chalani. Hej, tohle je od Mikea Pána, ne? Zdravím všechny nožky Entropiku, tady Lekr, dneska je pátek a jsme v Praze a vy se nyní koukáte na náš vlog z bootcampu, takže doufám, že si tento vlog užijete a napište do komentářů, jak se vám to líbilo. Dobrá chálka. Jaká byla cesta? Jaká byla cesta? Překvapivě dobrá, dálnice nebyla zacpaná. Jako, čekal jsem, že to bude horší, ale v pohodě. Dálnice už je skoro opravená, takže jeli jsme docela v pohodě. Žádný pouračky, žádný nic. Šikovný game leader, šikovný řidič. A musím říct, že teda Lekr je strašný řidič, to se nedá vydržet ani trochu. OK, takže příště jedeš s Fordem, jo? Nebo? Radši jdu vlakem. OK. Co řídí vlastně? Kámo, Forda, takového starého Fordíka, hej, modrýho. A předtím měl červený Suzuki a tomu jsme říkali, že malý Ferrari. Jaká byla cesta do Prahy? Ale taková svížná, on 4G jezdí docela rychle, takže jsem ho zavřel oči a už jsme tady byli, takže tak. Hej, mám akoby trošku rád rýchlejšiu jazdu, ale on to ani nie je tak, ja som často naštvaný nejakým štýlom z toho, jak vlastne, hej, poviem to blbo, neurazte sa na mňa prosím vás, ale Česi, naučte sa to šoferovať. Jaký hraješ Resko, ajte? Ale... 1024 teďka. OK, stretch. Stretch, no, to je recept. A tomu růžová myška je to zajištění. Keď idete po diaľnici a v pravom pruhu idú kamióny kilometr od seba, tak máte kopec času sa uhnúť, aby rýchlejšie vozidlo za vami mohlo prejsť. Miginka, Entropik. Kvalitka. Čus! Ty vole, jaká modní trhlítka. A rovnako tak, že tým, že vlastne som v Prahe, kde je vlastne celý ten objazd robený na 3 pruhy, tak tam prostě, keď idem v noci, každé auto ide v strednom alebo v ľavom pruhu. Já jsem dneska jedl jenom 3 vajíčka. Pak jsem ve 12 už jsem palil, v jednu jsem jel, že jo, pro všechny. A dojeli jsme semka a nejedl jsem všechno. Super, trenér by měl radost ze mě, ty vole. Mám jít 6krát denně a zatím jsem jenom jednou, ty vole. Super, dal jsem 2 litry za jídelníček a na 5 zdržu, super. Kdy jsi měl naposledy lososa grilovanýho? Hej, losos ještě nebyl fakt v Lidlu, jako, někde ho mám brát, já potřebuji nějakého rybáře, takže jestli je někdo nějaký rybář, tak si mě ozvěte a dobrý asi. Tak v pátek večer jsme měli takový brainstorming spíš. Byl tady náš performance coach Michal a Gábina. A pomáhají nám vlastně s mindsetem, jako s hlavou, na čem jako pracujeme dlouhodobě. Vlastně jsme si říkali, co bude asi nejlepší cesta pro to, aby jsme se zlepšovali a vylaďovali ty chyby a byli v týmu úplně nejvíc spokojení. Veď preboha pravý pruh je proste pre takéto vozidla. Keď vidíte, že niekto ide z pripájacieho pruhu, OK, zahrať sa do stredu, ale choď v tom pravom pruhu, prečo máte potrebu jazdiť proste jak... A pak jsme měli takovou malou matematickou vsuvku od pana Martina Kavrhela, který nás učil pravděpodobnosti, což jsme druhý den zjistili, že máme velký jako problémy s matikou. OK, takže nejsi na rovnici, jo, říkáš? Já právě jo, ale nechci flamit moje teammaty. OK, Nesmím říkat žádný jména. Oni mají tým, oni jsou tým. Trenére, jdem trénovat. Pak nás večer čekal Entropic stream. Stream byla sranda, to jsme si užili s klukama, hlavně s Honesem jsem si to užil, to jsme ječeli jak paviáni. Byli jsme jako dobrý tým proti nám, dobrý lidi, kteří byli na tom úplně stejně, že trolili to, jak my, takže to byla sranda, takže byla jednodušší domluva s nima. A poté jsme šli hrát 1v1 na turnaj, který překvapivě vyhrál Hones. To jsem vůbec nečekal, čekal jsem, že já jako IGL všechny zničím. To je vozíku, to je! No, tam se ukázalo, že ty jedna turnaje jsou absolutní blbost. OK. Tím výsledkem bych to jenom podtrhnul, jako to, že mě vyhantilo jako můj in-game leader 16-4 se mi taky vůbec nelíbilo. Co je? Hrajem nebo jak? Já jsem si popral monitor. Tu takto, proste potom ide sanitka, ani sanitka chudák nemôže prejsť, alebo proste môže byť, že ja neviem, ide tam nejaké auto, ktoré vezie proste tehotnú ženu alebo proste niekoho smrteľného zraneného.
Dneska je sobota, druhý den bootcampu a dneska nás čeká ONS finále, kde v prvním kole střetneme tým Arinas. V sobotu jsme vstávali v 9 ráno, což je na moje poměry docela brzo, ale zvládl jsem to bez problémů, za to jsem pyšnej. A šli jsme hnedka z rána na rozcvičku do Rígrových sadů, kde jsme pod vedením našeho zkušeného trenéra Forgyho provedli pečlivou rozcvičku, aby jsme se probudili na dlouhý den. A jakože já teda nerad cvičím, ale pak na ten den to mělo jako dobrý účinek, že jsme byli takový víc fresh, prostě vstali jsme, nešli jsme někak ke komplu a mě to jako nevadilo, jsem byl rád. To je coach, ty vole. To je energie. Protože lámže ty vole, jak JDM. Když nemusím hrát, tak se možná vyvalovat, no. Aspoň nějaké výhody to má být trenér. Teď jsou zrovna 4 hodiny a čeká nás warm-up před tím měsíčním finále, takže doufejme, že se pořádně rozehrajeme a zničíme. Jaký hlavní strat tam máš, Ražby? To actually nemám. Nemám ražbu, no to už nevychází to ražby prostě. Vždycky to fungovalo, ražby byla cesta a momentálně už to nevychází v dnešní metě. Každý to umí kantrovat, protože každý už je nejlepší s utilitama zrazu. Hrali jsme ONS v sobotu, až trošku je to paradox, tak Defeaters byli nejsilnějším soupeřem pro nás. Jo, teďka. Jsi Aška mrtvej? Tak ta první hra byla taková rozehrávací, takže tam se měli trošku problémky, bylo horko, to bylo 16-14 Defeaters. Dveře. Unimo. Pak to bylo v pohodě, to jsme hráli Nuka, ten máme jako natrénovaný, máme ho dobrý, takže jsme přejeli Sampy. Možná trochu víc, než jsem čekal. Proti Sampy jsme si zahrali na Sinners, když jsme hnedka druhý kolo šli retakovat Bčko, když plentli na Ačku. To bylo jako docela zábavný, no. Jako to mě bavilo, když jsem slyšel kolik, je to Bčko, no jdu tam na Bčko, hledám tam tu bombu, ona nikde, no je to na Ačku. Podívejte se na to, Entropik absolutně netuší, co se děje, oni zkoušeli hledat bombu na Bčkové straně, jenomže ta je na Ačku a here we go. Tak tohle je smutná podívaná. Tak jsem si hnedka vzpomněl na Sinners, jak jsem klačoval 1v2, kluci chudáci retakovali Bčko, když byl plán na Ačku. Já jsem si na 5 prosím a pátek fungoval, tak jsem to nechal. Já jsem taky říkal, jenom jsem neslyšel moc gólů. Jenom jsem předposlechl moc skólu, tak jsem košoval, já jsem poslechl. Promiň, díky jsem záběr. Víte spokojeného Flappyho, hej, užijte si to. To za často nestává. Tak jsem fakt taky spokojený. A poté jsme šli na BO3 proti týmu Brut, kde jsme odehráli docela zajímavé mapy a docela close mapy. Tam jsme jako čoukli už Inferno, to jsme jako měli podle mě vyhrát, takže nás to stálo nějaký síly navíc, ale celkově jsme se skopili, věděli jsme, že dotáhneme další 2 mapy úplně v pohodě. DAS byl ještě takový těsnější, ale dopadlo to v náš prospěch. Já nemám rakety, chápeš to? Na TC2. Takže ahoj všichni, tady Míša Blice, vítám vás u mého nového videa Čaj s Míšou. Jak vyhrát Ahoj všem, tady Míša a vítám vás u nového videa Jak nečouknout Inferno ze stavu 14 proti týmu Brut. Nice. Jsem na tebe hrdý, to už je třeba efektovaný youtuber. Ukaž mi, o co jste teď hráli. Vyhrál jsem tento mikrofon, těším se, jak s tím budu dělat streamy a bude to fakt super. To je o tom ten mikrofon jsem vždycky snil. No, co jsem vyhrál, ty vole, mikráko. Merčík. Ty vole. Kolik toho tady je? Entropik má veľa fanúšikov, tak musíme mít veľké zásoby, nie? To je jasné. Ale najste správné veľkosti. Je těžký, když tvůj sniper se narodil s 55 kilama, víš, jenom dorůstá výškou totiž. Nedalo se. Jsi měl být ty vole MMA fighter, jak Mach. Mach se klepal podle mě, když neviděl. My jsme dělali stare down, já jsem si stoupal a budu si takhle vzal a posadil si mě blíž, chápeš? Jak pandiváčka normálně. Jak toho trpaslíka, víš co, na zahradě, vezmeš vole a řadí na dálus. Přísahám, porodnice mě řekli, že mám 55 kg a že budu dorůstat jenom. Zde čeká zápas proti týmu Arinas. Předtím máme nějaký meetingy, předtím ještě si skočíme ven se projít někam zase do nějakých těch Rígrových sadů. A připravíme se na zápas s Arinas. Tak bych se koukal. Hej, tohle je od Mikea Pána, ne? Dneska je takový
Těžší den, ty vole. Dneska se stávalo fakt špatně. Dneska se jako stávalo hodně špatně. Už to není jak za mlada, ty. Za mlada jsem vyskočil z postele rovnou do školy do 5. třídy na češtinu na prvouku. A teďka v 10 ráno se cítím, ty, jak kdybych měl zapar. To je taky velký. Co to je za fantu? To je Franta? Co to je za frontu? Franta, jo, dobrý. Jarda Wager. Tak v neděli jsme teda měli nějaký meetingy s trenérama, nějak jsme si rozebrali, na co se chceme do budoucna nějak fokusovat. Není to prostě, že si dáme meeting a budeme ze dne na den lepší, to v žádném případě. To je prostě do long termu. Takže to jsou taky meetingy, jak mít efektivní trénink, jak prostě všechno okolo toho, no, se odmotá. Dneska je neděle a za chvilku nás čeká důležitý zápas Saska Elik proti týmu Arenas. Máme za sebou už dlhú teóriu, nejaký ten prac, rozcvičku a ďalšie veci a je na čase sa ísť poriadne rozohrať. Aj Tíček už začína na deathmatchi. Ostatní chlapci si ešte dávajú nejaký ten chillek, trošku oddychujú 5-10 minút a ideme full focus na zápas. Full focus, fast win. Tam helikoptéra, chalani. Bečko, tam jeden. Já to budu koukat, jo, koukám. Nice. Druhý ano. Bomba. Nemá tu druhýho. Je tu bomba, ale může pikovat. Je tu. Co je, vole, takový lopaty nás nebudou porážet. Let's go, vole, jdem hrát. Pravděpodobnost, že vyhrál 4 kola, byla 1 z 10, že? Kámo, jak to? To tam bylo horko, to mi dovpusoval, ale prohrali. Máte mi? Rampa druhý. Tam blokuje tomu. Vy poběd dobíjat. Do Sasky jsme šli s tím, že bychom měli v pohodě vyhrát. Dust byl, myslím si, že úplně jako v pohodě. Tam mrtvej. Devon. Fuck jo, vole. To je default. Vypadá ten jejich výkon na Miráži skutečně skvěle. OK. Kapsen musí trefit prvního střele z Rajda! Opět svým klasickým signature movem, kdy prostě naskočí do soupeře. RNS si berou 16. bod a berou mapu Entropic. Saska dopadla remízou, se kterou asi nejsme úplně spokojení, ale už jsme se shodli na tom, už jsme zjistili proč. Podle tabulek, že Mirage vlastně vůbec nehrajeme, takže byl úplně špatný výběr mapy. Vlastně 2 měsíce jsme netrénovali Mirage a Inferno, protože nebyl absolutně žádný čas. Byli jsme nový tým, museli jsme doladit ještě z dalších map. Hlavně my jsme se nepřipravovali na ten zápas, protože to není čas a připravujeme se jako dlouhodobě na to, aby jsme pak v playoff jako zahráli dobře a vyhráli tu Sasku. Takže byl jeden z důvodů, proč jsme prostě na Arenas nebyli úplně připraveni a zaskočili nás na tým Miráži a hráli líp prostě, co se dá dělat. Co se stalo, Honzo, v zápasu? Prohráli jsme. Na druhé mapě enemy byli lepší. Menla. No, tak prostě. Už jdem. Tak aspoň minimálně. Ale i bez tréninku to jsme dali. Je to kampaň. Tak hoši, takové úkoly do školy. Dělejte úkoly do školy, máte dobrý známky. Já už mám nadpis, teďka nevím co dál jako. A co bylo s tím vyvolávání duchů? Ne, vyvolávání duchu, to tady nebudeme. Není vyvolání duchu, je prostě 4 duchové ke mně přišli do pokoje. Nebudu komentovat. Do mého teammatea vstoupil démon a normálně to byla jako halus, no. To neuvěří, kdybych ti řekl, co se dělo, to by si neuvěřil. Jaký duchové vám tam vlítli na ten pokoj? Ja som bol vo svojej izbe, máme tam 3 izby, ja som v tej strednej, všetky 3 sú poprepájané. A ja som tam iba ležal v posteli, bol som na telefóne, chvíľku som oddychovaný a zrazu vidím ako 3 ľudia s bielými plachtami takto prehodení cez sa teda s paplónmi, musíš tam české titulky, lebo Česi nevedia, že to je paplón, peržina. Tak zrazu 3 ľudia takto s perinou cez hlavu proste išli do druhej miestnosti a začali tam strašiť proste Honesa a Kapsena, ktorí už boli možno v polospánku, ale ktorí už ležali. Chvíľku tam boli, potom sa vrátili naspäť a potom sa karta obratila a ďalší 2 duchovia vylezli zase z druhej izby a išli do druhej, ale išli do prava. Tak. Potom to vlastne vyzeralo tak, že v mojej izbe, ktorá bola stredná, tak sa zišli 4 duchovia a krúžili do kolečka. Nice.
A ja som sa iba pozeral, že čo sa deje, tak potom sa postavili proste kolo mňa, všetci štyria čumali na mňa, ako, no, bola zábava. Dneska v pondělí už jsme měli jenom practice day, kde jsme hodně trénovali. Měli jsme ještě pár nějakých těch meetingů, ale celkově hodně zaměření na CSko, na nějaký efektivní trénování. Od rána jsme vstali, dali jsme si 3 hodinky teorii na těch právě mapách, které jsme úplně vypustili tréninkově, což je Mirage a Inferno. Dali jsme nějakou teorii na těch mapách, obnovili jsme staré věci, přidali nové věci. Měli jsme dát 3 práce, bohužel nám 1 prac odmítli, takže jsme dali 2. Předtím jsme měli 2 hodiny teorie, skoro 3, takže jsme si jako spravili tu Mirage a tak. A teďka máme zase ty meetingy a pracujeme na tom, aby jsme hráli co nejlíp.